Žijeme v době internetu. Díky sociálním sítím může dneska kdokoliv komentovat cokoliv. V historii lidstva nebylo nikdy jednodušší někomu ublížit než právě dnes. Internetové hrdinství, kritika a hejt se staly symboly naší doby. Možná je to dobou, ale možná to něco vypovídá o každém z nás. Je jen jediná cesta, jak se dá dneska kritice vyhnout. Nic nedělat, nic neříkat a ničím nebýt. A proto se pojďme raději všichni společně víc zabývat tím, čím jsme my, než psát na cizí zeď, čím jsou ti druzí. Jdeme na to? Klávesnice máme všichni. Pojď. Zbytek už je jenom na nás. Rádi píše na cizí zeď a další jed, první další jed. A to, že každý může mít svůj hlas, neznamená, že musíš soudit nás. Jo, dám mi ještě komentáře, vás bych musel nechat všeho bejt. Možná na zík odehrá vylez, spíš pra otec hejt. Sousedová beranda je téma, který letí. Když tvojí ráno bude stejně celý svět, co ti pově bácho respektuje, co je hej, teda plynul, že nemilovat je každému, kdo nenáviděl a naši bílý stál slovo důle štěstěra, tak se chváme ven od míře popěra. Rady zít, píše na cizí zeď a další jed, pojď další jed a to, že každý může být na svůj hlas, neznamená, že musíš slovat nás. Rady píše na cizí zeď a další jed, pojď další. Tvoji keci vystrašený, nech je ti smutná, keď si osameli. Chceš nech helni cítia tu bolest, keď si utrapený. Ale tým sa nič nezmení, súdi sám si odsúdený. Kto ti povie brácho, rešpektuje tvoju hejtera. Predurčené milovať je každému, kto nenávidel. A naši milí sa o slobodu ešte včera. Tak prekvame vedomí, že popierajú. Rádi píšem na cizí zeď a tam si jed, to ti tak si jed. A ty si každý môže byť svoj hlas. Někde co vypadá, že vidíš, nemusí být tak, jak se zdá. Jsme jenom lidi, co dělají chyby, že nemusí být tak, jak se zdá. A to, co jedno auto stojí, může život zachránit. A buď nás to všechny spojí, nebo může rozdělit. Rádi píše na cizí zeď a další jed, mladý další jed. A to, že každý může mít svůj hlas. Nemusí být vždycky tak, jak se zdá. Vzpomeňte si na to, až budete psát na cizí zeď. Tohle je jen malá ukázka toho, jak se dá naložit s desítkami tisíc ošklivých komentářů. A jak vidíte, i zlé věci můžou posloužit dobrému účelu, když jich to dobré zkusíte najít. Pokaždé, když teď uslyšíte tenhle song, budete vědět, že se kdysi spoustu dobrých lidí postavilo za správnou věc. I ti nejlepší umělci ale tvoří jen písně. Ti, kdo z jejich písní dělají opravdové hity, jste vy. I tohle může být jen obyčejná píseň. Jednou věcí se ale o těch ostatních přeci jen trochu liší. Všechno, co vydělá, půjde na pomoc obětem dopravních nehod. A jak s tím teď naložíte, už necháme ji jenom na vás.